Jak se máte, co děláte, kde jste byl na dovolený? Manželka potratila, možná budem rozvedený. Tohle si chtěl slyšet, tak když u bobu tyše. Vidím si, že tak si kářím, někdy skončí kudla v břiše. Vždycky se popotím, když na mě mluví kokoti. Dobře vás mi stráči, brzo nahradí roboti. Ještě, že jsme kářím. Takže zdarec, sranec, zdravím všechny cestovatele, cestovatelky. Hlavně bych chtěl pozdravit tlustý cestovatelky. Ale necestujte zas tak moc, abyste náhodou nezhubli, aby byla škoda. Vítám vás u 25. ásku, tuším. Dneska je mi nějak na hovno, tak jsem si řekl, že budu točit ásk, abych toho nějak využil, že mi je na hovno. Doufám, že jste si užili krásně prázdniny, že jste využívali mých rád a zkušeností, že jste to všichni přežili, aspoň jakž takž nějak ve zdraví. Cestování je trošku komplikovaný, protože ten zpěvák pořád si tam zpívá nějaký píčovinky. Vem si rouška, nevem si rouška, vem si rouška, nevem si rouška. Člověk pak vůbec neví. Já jsem byl v metru bez rouška, jsem se cítil úplně hrozně. Musel jsem se schovávat do tašky. A je to prostě trošku komplikovaný, jo. Třeba podle naší vlády je jejich semaforu, protože on si tam ten zpěváček sedí prostě na koberečku a hraje si tam s vláčkem a dělá si semaforek. A podle toho se řídí jako náš národ. Protože oni vám třeba řeknou, že můžete do Litvy, jo? Ale už vám neřeknou, že když byste tam chtěli jít, tak v Litvě vám řeknou: hele, já ti tu nechcem, ty zmrde. Ale normálně na semaforu to svítí zeleně. No tak to jenom tak, abyste měli představu, jak teď funguje cestování. Já osobně jsem byl teda oprázdný nejenom v Albánii, to z důvodu bezpečnosti. A jinak jsem se věnoval hlavně agronomii. Vidíte? Co se týče marketingu, tak to jsem moc nepokročil, to se přiznávám. Prodavač praček ze mě asi nebude. Televize se znovu na mě sere, já seru na ní, takže tady máme jako náš obchodní vztah docela vyjasněný. Ale jinak jako neměl jsem prostě čas, no, rodinný problémy, znáte to, to člověk i zapomíná. Ale na vás já samozřejmě nezapomněl, vím, že jsem vám určitě hrozně chyběl a že odpovědi na životně důležité otázky vám taky chyběly a že budeme pokračovat dál, takže jsem zase tady. A samozřejmě asky budou nějakým stylem pokračovat, no. Takže pokud máte nějaké otázky, tak je pište dolů do komentářů, protože nějaký Mojmír, Honimír mi psal, že má na mě nějaké otázky, ať se mu ozvu, ty vole, já asi budu hledat nějakého typka v komentářích a budu za váma jezdit domů, ne? A dělat vám tam soukromý ask. Mohl bych. Protože já jsem motivační kouč a marketingový mentor a já nemůžu tady to všechno dělat jen tak jako. Ale tu odboču, dobře, tak asi půjdeme ty otázky rovnou, protože nevím co. Mě už to nebaví tady ty pičoviny. Co můžete udělat, tak klasicky dole je odkaz Airbnb, když se uděláte přeze mě, se zaregistrujete, dostanete slevičku a já z toho dostanu taky něco. To samé je tam Travala, což je platforma, kde se dá objednávat ubytování za kryptoměny, už přijímají asi 15 kryptoměn. A mají svůj nativní token AVA, o kterém jsem mluvil tady ve videu před rokem. A říkal jsem vám o tom, jo. Abyste to koupili, tak to udělalo 2000%, no a teď už to zase padá, takže možná bude zajímavý o tom pouvažovat, ale nevím, jo. Já jsem to kupoval, když to stálo asi 10 centů, teď to stálo 2,5 dolaru. Pak jsem to prodal. A pak už jsem to zase nakoupil, ale pořád to padá. Každopádně tak. Myslím si, že to má určitě budoucnost a jelikož teď ještě budou se přestat kupovat letenky a všechno takovýhle píčoviny a oni spolupracují se vším možným. A jde o to, že zatím teď, když je korona a necestuje se, tak je možná dobrý jako nápad to nakoupit. Jako ono se tam dá platit i nejma kojinama než tou Travalou, ale ta AVA vám dává všelijaký výhody, to si můžete načíst. Ale že si myslím, že až se rozjede zase vlna toho, až řeknou, že korona už není, ona jako vůbec asi nikdy nebyla, ale až to řeknou ve zprávách, tak najednou lidi začnou cestovat. No a pak bude mít ten coin jako větší smysl a tím pádem asi ho bude kupovat víc lidí a využívat a bude mít větší hodnotu, no. Ale to odbočuju, já tady nejsem finanční poradce, to jenom, že jsem o tom říkal před rokem a zrovna to docela vyšlo, no. Počkejte, já se tady jdu pro aparát a přejdem rovnou na ty otázky, já nevím. Vykuř mě. No. Marek Kosina.
Ahoj Vítku, měl bych na tebe pár otázek, mohl by ses mi ozvat, díky moc. Ty vole, zkus se ozvat ty mě, prosím, jestli máš pár otázek. David Herel. Čau Vítku, máš v plánu se vrátit do Jižní Ameriky? Přijde mi, že na rozdíl od Albánie je mnohem víc exotičtější. Zvlášť vlogy z Haiti byly hodně libový. Tam už znova nechceš. Hele, tady co bych si dělal blbce, ale nechci. Ale Haiti není v Jižní Americe. Ale to nevadí. Haiti je nejchudší stát na celé západní polokouli. A jako byl to tam fakt masakr. Asi bych se tam znova podíval, ale že bych si úplně říkal, ty vole, chci znova do Haiti. Já když si to vezmu zpětně, tak on to jako byl jako docela asi dobrodružo, že jsem tam takhle šel jako bílej vole, a nesral jsem se s tím. Protože větší špínu jsem v životě neviděl. Nikdy v Ázii, v Americe. Jako těžko posoudit, ale vyloženě jako stát větší špínu jsem neviděl. Madagaskar byl třeba chudej, ale tohle to je. Tam žerou lidi, prasata lidi. Já jsem se tam necítil tak špatně, jako, ale je pravda, že jak lidi říkají, to je takový to klišé, že cestuju, že poznávám jiný kultury a jiný ten. Tohle je kurva poznání jiný kultury. Já jako fakt doopravdy, že protože dneska už je svět globalizovaný, ale Haiti, to je hodně zajímavá země. Oni tam, jak byla ta revoluce, tak oni zabili úplně všechny bílí. Protože je srali, což plně chápu, protože jako ono to je těžký, když vezmou prostě tam. Vezmou tě z Afriky, dovezou tě tam, tam tě využívají, otročej. No tak oni se pak nasrali a ty bílí všechny úplně vyjebali. A takže tam jsou prostě opičáci, který jako moc v hlavě toho nemají, jo. A nemají toho jenom, nemají tam hlavně ještě k tomu ani nic a do toho tam mají, pořád se mají hurikán. Nevím. To jako teď jsem tady trošku do toho zabrousil, ale co se týče prostě, jako určitě doporučuju, kdybyste byli v Dominikánský, tak se tam zajet podívat třeba jenom na den, na dva. Já jsem se tam jako necítil nebezpečně, ale asi bych měl, já se necítím nikde moc nebezpečně. Každopádně, fakt špína jako, to se podívejte na ty videa a uvidíte, jako já nevím. Takže ono to samozřejmě je exotičtější, ale mě se Albánie hrozně líbila, samozřejmě to není jako něco super, je to v Evropě tady, ale já jsem byl naprosto spokojený a další otázka byla, jestli se tam plánuju vrátit. No jasně, že se tam plánuju vrátit. My jsme měli v plánu Venezuelu, jenže ona celá Jižní Amerika je zavřená teď pro nás jakožto pro cestovatele. Stejně tak jako Afrika i stejně tak jako Asie, ono nemůžem nikam. Jako netahejte mě úplně za koule. Nějakým stylem se někam dá podívat, ale prostě já nehodlám riskovat, že někam pojedu, oni mi tam zavřou do klece, nebo budu muset kupovat za 100 000 letenku, nebo prostě v Mexiku se třeba můžete letět do Mexika, ale nesmíte se tam koupat, je tam prohibice, což mi nevadí, já nepiju, ale prostě si radši počkám, no teďko, já jsem si natestoval, já nevím, přes 2 roky, takže si teď můžu třeba jeden rok odpočinout. Každopádně jinak jsme měli v plánu tu Roraimu, já to úplně normálně to plánuju, jsem v kontaktu s Indiánama a všechno, jenže momentálně to je prostě nemožné, je to zavřené. Ale jinak určitě ještě Střední Amerika mě čeká a nějaký zbytek Karibiku. Já to tam mám hodně rád, to jo. Robert Kotůč. Ahoj Vítku, naprosto mě fascinuje tvůj kultivovaný mluvený projev. Divím se, že tě nevzali do České televize vysílat cestopisné dokumenty. Hele, já ti to vysvětlím, proč mě tam nevzali, protože Česká televize to řídí z Bruselu a platí to Soros. A oni nechtějí, aby někdo říkal v televizi pravdu, oni si to všechno upravují podle sebe. Já jsem tam jako měl pohovor, ne? Tak jsem jim ukázal nějakou svoji práci cestopisnou a oni v 5. minutě močil do pisoáru. Tak já říkám, a kam jsem asi měl chcát? A potom v 9. minutě řekl šikmovoký očka. A já říkám, no tak a viděli jste někdy šikmovoký očka? A takový prostě mě dehonestovali a v podstatě mi řekli, že nejsem způsobili vykonávat jejich činnost. A potom, když se na to díváte, no je to hrozný, ale já už se tady těm otázkama nezabývám, protože to bych se musel zastřelit. Elefant. Jak probíhal casting na paní, nebo spíš slečnu? Hele, casting na slečnu probíhal zcela jednoduše. Natočil jsem video o tom, že chci do Albánie a že bych byl nejradši, kdyby se mluvila dívka, protože je to lepší než muž. Z více důvodů. A že se můžou přihlásit nebo napsat do komentářů. No, řekl jsem i specifikaci, že by jsem chtěl silikonovou blondku. No a Bůh mi poslal plochou veganku. Ale
Co bylo dobrý, že barvu vlasů trefil, byla blondětá. Ne, Adéla je skvělá, jako Bůh mi poslal to nejlepší, co mi mohl poslat. Jsem za to velice rád. A co je prdel, že ona byla jediná, jediná nejenom dívka, jediný prostě člověk, jediný tvor, který mi napsal. Hned, když jsem to viděl, tak večer mi napsala: Čau Vítku, nejsem cestofilcka a jela bych s tebou do Albánie, jako ve zkratce. Přesně takhle to napsala. No, tak druhý den ráno jsem koupil tu letenku, aspoň tuším. A rovnou přijela ukázat, jestli umí chodit a tak. A tím vyhrála vlastně ten casting. No prostě je úplně nejlepší. Vyhrála to úplně ve všech disciplínách, protože byla úplně nejlepší ze všech lidí, co se přihlásili. A je to naprosto, bylo to naprosto super. Naprosto pochopila zadání. Takže tak, no, takže takhle probíhal casting. Není to jako těžký prostě. Pokud chcete takhle najít nějakou holku, tak to řekněte na internetu a můžete vybírat. Takže další otázka. Počkejte. Josef Vaculík. Ahoj, mě je ti také nohy, nová paní. Heleď, asi jako paní číslo jedna mi už nikdy v životě mít nohy nebude, ale ani mi to nevadí, ani to po nikomu jako nevyžaduju. Protože já jsem ani, jako mě to, na tom zase tak nezáleží. Ona paní asi chtěla, abych je měl čistý, ale ty vole, tak tam je vyleštila kafem a tak. Takže jako po Adele, nevím, nemije mi nohy, no, ale jako nevadí mi to. Každopádně, když tu zase byla, tak mi umyla kuchyňskou linku, dřes a tak, a sporák, takže si jako nemůžu stěžovat určitě. Ono to se nedá vůbec srovnávat, protože to je jako kdybyste srovnávali černou pračku a bílou myčku značky Fagor. Vítku, ty nemáš jinou obuv, jenom ty Crocs? Heleď, ty vole, ukázal bych ti svoje polobotky, ale bohužel jsem je hodil do popelnice. Byl jsem totiž na svatbě a šel jsem se trošku projít a oni se úplně rozpadli, ale úplně. Takže já ti ukážu, co mám za boty. Mám tady ty Crocsy. Ty byly vyrobený v Itálii, což osobně doporučuju. Zrovna včera jsem byl s kámošem na jednom hradě a on mi říkal, odkud jsou Crocsy vlastně? A já říkám, hele, já si myslím, že to je z Itálie nebo z USA, jo. A on říkal, to je píčovina, vole, to nemůže být z USA, takový debilní gumový boty. A já říkám, já nevím, ale v USA je všechno debilní a gumový. Tak jsem to napsal do Google a tam, Crocs je americká firma, blablabla. Bla, bla. A on úplně, to je píčovina. Každopádně oni si vyrábějí na víc místech na světě. A já si myslím, že nejlepší jsou ty, co jsou vyráběny v Itálii, jo. To jsou třeba i tyhle, tohle je značka Aquabel, nebo respektive taková speciální verze. A ty mám nejradši, potom se vyrábějí v Číně, já nevím, možná i ve Filipínách, nejsem si teď jistý. V Mexiku určitě. Dobrý. Tyhle ty jsem vypral v Argentíně. Asi na 80 stupňů, takže oni mi byli velký, oni se stvrkli a ty jsou takový jako... Mně se líbí je ta barevná kombinace a celkově jsou takový jako odlehčený. S těma jsem vlastně docházel z Uruguay a je někde tam. Teď mám tyhle, to jsou taky trošku menší, ty beru jako když jdu do města na kafe nebo tak na zmrzku. No, to je víceméně všechno, ne? Mám tady pak jedny adidasky, v těch jsem si odřel nohu a potom mám běžecký boty Inov, ty jsou super. Ale moc často nepoužívám, já jezdím furt, někdo mi říkal, jak můžeš řídit kábro v Crocsech, jak můžeš řídit Jeepa v Crocsech, jak můžeš chodit tady v Crocsech. A teď jsem šel do Elektra, málem jsem tam uklousem a týpek říká, bacha, Crocsy kloužou. A já říkám, ty šulibrku, kdyby si věděl, co já jsem se v nich naklouzal, tady mi nebudeš radit. Dobrý. Takže mám jiné boty než Crocsy, ale téměř si nevyužívám. Mám to spíš jenom takovou jako... Nevím. Barbora Brezo. Už bude ask, chci vědět, kdy se stavíš ke mně na meskalin, nebo zase děláš abstinenční menopauzu. Hele, Barborko, ask je právě teď. A ty vole, nebudu jezdit k mostu na meskalin, protože myslím, že by mi to mohlo narušit moji dětskou psychiku. Každopádně jednoho dne bych tuto látku velice rád vyzkoušel. Děkuji ti jinak za to, za nabídku, že se takhle o mě staráš, ale teď mám tu menopauzu.
Tomáš Radosta Commented. Vítku, stalo se ti někde, že jsi dal bágl do kufru a auto ujelo? No tak to se mi nestalo. Obecně mi se nestaly vlastně skoro žádný negativní věci při stopování, a to mám třeba 30 000 km nastopovaných. Nevím, neměřím si to jako úplně každá cestofilcka, ale tak jsem to, jako trošku jsem si to v hlavě jenom tak přeměřil. A vlastně se mi stalo, jednou jsme stopovali asi v 11 hodin, jako byla tma v Bosně, u benzínky. Jel kolem týpek, úplně to zadup a říkal, naskočte, naskočte, tak jsme naskočili. A on hodil plnej knedlík, valil. A Lucka říká, připoutej se, Vítku. A já jsem říkal, já to prcávám. A on, to nepomůže, to je malé auto. On byl úplně vyjetý, jak se by mě takovýhle bylo zornice. A mluvil napůl anglicky, napůl prostě srbsky nebo bosňácky. A napůl nevím. A úplně říkal, já jsem první říkal, já jsem kouřil marihuanu. A za chvíli, mě honí policajti. A za chvíli, a úplně tam držel ty zatáčky, on to tam znal asi, ale úplně to valil. V noci prostě. Potom zastavil u studánky, úplně, já mám žízeň, musím se napít, vystoupil. Já když jsem viděl ty oči, jo, ty vole, on tam poslepu sešel napít, úplně, potom jsem na něj zasvítil, nebo něco takový, on takový zornice. Takový, a potom jel. A vyhodil nás na benzínce. Pak v Turecku nás zastavil, to nás jelo asi pět, z Erasmu takhle, jsme se spotkali náhodně dvě skupiny. A takový týpek, který vypadal, on byl jako magor prostě, no. S náma bral zatáčky, zpíval, vůbec nedržel volant a tak. Pak v Turecku se nám ještě podařilo, že jsme zastavili fízla a on úplně, dáš si pivko? To byl jako nějaký jako dálniční policajt, ten měl majáček, tak mi dal hned pivko. A vyhoukával auta a předjížděl, to bylo hrozná prdel. Potom zastavil, koupil další pivka, pak se s náma rozloučil. Ale jinak samozřejmě se to může stát, no, tady to s tím, že někam dáte bágl. Čet jsem to, už jsem to říkal asi ve dvou ASCích, ale můžu to říct znova. Nějaký gringoš prostě stejným stylem jako já jel stopem vlastně Jižní Amerikou. A hned v Peru někde na hranicích ho zastavili mladí týpci, vzali ho, začali ho prostě vošahávat v tom, v autě. Chňapli ho, obrali ho úplně o všechno, prostě velký bágl, prachy, telefon, asi všechno, a vyhodili ho z auta. Takže ono samozřejmě teoreticky může stát, ale je to hrozně, nevím, zeptejte se kohokoliv, kdo prostě má něco nastopováno, jaký má takovýhle negativní zkušenosti, těch lidí bude ho prostě, ani ne jako zlomek, prostě promile, dá se říct. Ale samozřejmě víte, jak to v životě chodí. Potom někam si budete vyzkoušet, někdy jste nestopovali, zkusíte to a hned se vám stane třeba něco negativního. Mně osobně se vlastně víceméně, a to jsem prostě fakt potkal takhle tisíc lidí třeba, nebo já nevím, já fakt asi určitě. Tak víceméně mám jenom naprosto skvělé zkušenosti. I teď v Albánii úplná paráda. Tam zase nějaká chytrá psala, že tam jdeme na orgány nebo co. No my tam jdeme na orgány. Měl jsem tady nějaký technický problémy. Podívejte, co jsem si pořídil za hračku. Možná se někdo pamatujete, ale asi spíš ne, když nějaký jebnutý Slovák napsal do komentářů esej o tom, že žebrám tady na toho drona, ale pod Prahově. Že říkám, no tenhle je ještě dobrý, já nevím už. Já ten komentář totiž nedávno na něj narazil a jsem o tom točil video, který jsem nevydal. Každopádně fakt je to vidět, že to je vyrobený jako totální, co nejlevnější mrtka, že ty materiály jsou mnohem méně kvalitní než Spark, ale za ty prachy, ty vole, za 12,5 se třeba baterkama a tak, uvidíme, protože mě to nejde připojit k telefonu ani jednomu. Technický problémy, stejně tak teď zase se mi vypnul telefon, foťák. To jenom, abyste měli představu, no. Že to není jen tak. Případně otázka do dalšího ASKu, plánuješ do budoucna Indonésii? Jako určitě plánuju, ale není to žádná moje vysněná destinace. Obecně už to asi víte, že mě ta jihovýchodní Asie nějak úplně nebaví ani nenadchla. Tím neříkám, že to tam je na hovno, ale prostě není to, že toho, že bych tam úplně, prostě tam jako určitě se tam podívám. Třeba změním mi názor. Mně se hodně líbilo třeba v Malajzii, moře a tak, ale celkově mám jako v srdíčku víc tu Jižní Ameriku. Ale kdo ví? Nechápu slovo potřebný. Hele, já taky ne. A teď zrovna včera na mě vyskočilo nějaká nábor na vysokou soukromou školu, že naučíme vám pomáhat potřebným. A tam nějaká ženská. Dřív jsem nevěděla, jak mám pomoct prostě potřebným. A já říkám, kurva, potřebný, potřebuješ, to vás neučili ve škole. Potřebný, to, co je potřebný, to potřebuješ. Pokud to nepotřebuješ, je to nepotřebný. A když budeš pomáhat potřebným, můžeš, ale je to celkem k hovnu. Když je potřebuješ, proč bys jim pomáhala?
Jako jo, můžeš být altruista, nemám nic proti tomu, můžeš mi klidně pomoct, jsem potřebný. Ahoj Vítku, ve spoustě věcí jsi mi otevřel oči, děkuju. Roland Bello, Bejo. Nemáš zač, od toho jsem tady. Amo. Čau, dáváš fotky do fotobanky. Hele, zkoušel jsem to párkrát v životě, seru na to, za prvý nejsem dobrý fotograf, nebo vůbec nejsem fotograf. A za druhý, všichni, kdo to děláte, tak víte, že to je sraní, ale zároveň je to jako se vším v životě. Trpělivost dolary přináší. To znamená, že pokud jste začali třeba před 5 lety tam dávat fotky, dáváte je tam konstantně, máte nějaký pěkný větší portfolio na víc fotobankách, tak vám to může dávat klidně $1000 nebo 300 měsíčně a děláte hovno, je to už jako pasivní příjem. I když, jak říkám, musíte tam přidávat furt ty fotky, nebo nemusíte, ale je to lepší. Já jsem chtěl prodávat videa, ale je to prostě sraní. Musíte to tagovat a tak a je ta konkurence vysoká, ale samozřejmě to je ve všech odvětvích života si člověk říká, ty vole, ta konkurence je vysoká, už je pozdě koupit Bitcoin, už je pozdě začít točit na YouTube, už je pozdě tohle. A pak si řeknete za 5 let, kurva, možná pozdě nebylo. Možná taky jo, jako. Ale, no já na to prostě seru. Nikdy není pozdě se na to vysrat. Zdarec, funguje ti trošku kratom na spaní a z jaké stránky je podle tebe nejsilnější? Heleď, na spaní jsem říkal, že mi to moc nefunguje, nikdy potom spát nemůžu, ale někdy zase naopak jo. Takže nevím, heleď. Rozhodně jinak na spaní nejlepší je ten červený, ale jindy se mi spalo dobře i po bílým. Občas se mi potom zdají takový sny divný a občas mi potom šrotuje hlava a jindy se mi zase potom, pro někoho to může být třeba úplně ideální, jo? Já tady říkám svůj zkušenost, protože já jsem, moje hlava je trošku jako třeba, každá hlava je specifická, to nechci jako nějak, že moje hlava je jako super a jiná ne, moje právě že je na piču a ostatní možná jsou na tom líp. Každopádně, my jsme dávali s Adélou červený a pak dračí krev od King Kratom, hele, a jako bez prdele, pro mě nejlepší kratom, co já jsem tady jako testoval, já jsem, ne že bych jich nějak moc testoval, tak je s King Kratom, kde můžete taky dostat 10% slevu, když tam napíšete Vítek. Vítek malým 10 při objednávce. Nevím, já mě třeba tom přijde jako nejsilnější a nejlepší pro mě. A to myslím jako, může to znít jako marketing. Může, klidně, mě to je u píči, klidně to je marketing. Jako, ale jestli chcete, tak tam máte prostě 10% slevu. Vítek 10. Tak ten červený je dobrý. I bílej. Jednou dáš červený, potom zase bílý, slepička ti za to snese jiný. Alex Zampl. Zdar Vítku, chtěl bych se zeptat, jestli nemáš kromě těch ponožek ještě nějaký tričko Gringo Militar, díky. Hele, trička Gringo Militar jsou, dají se dole v popisku, je prostě na to odkaz, ještě určitě nějaký budou a budem dělat zase něco dalšího, no. A ponožky jsou teďkon černý, protože ty bílý se hrozně, to jsou taky elegantní, spíš jako někam na svatbu a ty černý podle mě budou jako víc jako do terénu, no. Ono to vypadá spíš teď ten kořen jako blesk, ale má to svoje, nevím prostě. Názor na Papua Nová Guinea. Názor na Papua Nová Guinea mám od malička takovej, že je to hrozně daleko a že se tam dá těžko dostat, proto jsem tam vždycky chtěl a pořád tam chci. Ale jinak co vím, že tam je velká kriminalita a že ty lidi jsou celkem jako debilní. Abych to tak řekl, jako já vím, že to teď zní jako ofenzivně, nebo já nevím jak, nebo jako nekorektně. Ale je to i takový příběh. To vyprávěl tuším jeden průvodce v Africe, nebo já nevím, který to vyprávěl. Že byl takhle na Papua Nová Guinea a napouštil si tam vodu prostě u studne, u studánky. A pouštil si vodu a šel tam týpek a měl hliněný prostě takovej ten demižon, dá se říct, nebo já nevím, prostě nádobu na vodu. A postavil si to tam na šutr tak jako na to, že mluvil asi anglicky, postavil si to na šutr tak jako na křivo, že vypadalo, že to spadne. A ten průvodce mu řekl, hele vole, takhle si to nedávej, to ti spadne. A za chvíli mu to spadlo. A on říkal, já jsem ti to říkal, a on, já jsem jenom blbej papuánec. Takže zase tak blbý asi nebudou, když mají sebe reflexy. Ne, ale vím, že tam je prý docela velká kriminalita a že na ty bílí nejsou úplně, tak tam ještě se jedli lidi snad, ne, já nevím. Ale můj názor je takový, že mě to zajímá stejně třeba, jako, ne že bych to srovnával s Haiti, protože to je něco úplně jiného, ale tím, že to fakt bude doopravdy trošku exotika, si myslím. Nebo takový něco úplně, chápete mě, ne? Víš, co to je dlouhý. Ondřej, zdarec jak svině Vítku, jednak chválím tvůj kanál, je to pro mě zdroj formálně neformálních věcí o tom, jak se vlastně žije v Latinské Americe. Děkuju.
A jednak bych chtěl nadhodit takové téma, kterému se třeba někdy budu také věnovat, sice nejsem žádný bloger zatím, ale taky žádný pořádný cestovatel, spíš taková cestofilcka. Ale když někdo řekne o sobě, že je cestofilcka, tak je už 95% šance, že není, jo? Protože oni cestofilcka to nikdy jako ani o tom třeba nezapochybuje, že by mohl být. Ale dobrý. Ale osobně a biznisově pronikám zase do subsaharské Afriky. Moje nastávající žena je totiž Keňanka. A sice o tom, jak se v takových zemích navazují vztahy s opačným pohlavím. Nějakou dobu totiž přemýšlím nad následujícím paradoxem, že v Česku existují třeba kurzy o tom, jak zbalit ženu. Spousta mužů i žen přemýšlí nad tím, jak uloví svůj ideální protějšek, no a pak třeba přijedeš do Keni namátkou a jako biolog můžeš mít téměř jakoukoliv holku, na kterou si ukážeš prstem. To je prdel, to bylo, tam je to jako trošku jiný v dominikánsky. Ale když jsem tam byl poprvý, a to už jsem tak, já jsem jako byl s paní hned vlastně od druhého dne, co jsem tam byl. A jak jsem potom bydlel v té čtvrti, kde vlastně nebyly vůbec žádný bílí. A chodil jsem s ní po ulici. A ona si mě tak vždycky držela a šli jsme prostě kolem školky a tam byly holky, které mě třeba, já nevím, kolik jim bylo, protože tam je to fakt jako, nevím, kolik jim bylo, třeba 15. A oni, šli jsme prostě po ulici a oni, oh papito, estoy enamorada, a nebo, qué lindo ojo, se takhle se za mnou otáčeli a úplně, wow, on je bílej, vole, Ale jinak celkově, například třeba v té dominikánské to takhle úplně nefunguje, tam to funguje, kdo má prachy. Tak ten mrdá. Silnější. Ne, fakt, jako záleží. Není to úplně tak, ale často to tady v těch zemích je, takže ono to není třeba kvůli tomu, že jsi bílej, ale je to kvůli tomu, že máš prachy. Protože oni si myslí, že kdo je bílej, tak má prachy a většinou to tak, jako když to porovnáme, je, když si odpustíme Spojený státy, kde jsou repeři. Dobrý, to jsem odbočil, ale to tady právě bylo zajímavé v té dominikánské tohle, no. Ne, samozřejmě, ono se to jako přitahují, ty protiklady, to je pravda. Jdu dál. V podstatě dojedeš vlakem z Nairobi do Mombasy, v 15 hodin nainstaluješ třeba Tinder a v 19 už máš 5 domluvených schůzek. To je pravda, to se může stát takovýhle věci. Někdy to byla prdel. Já, když jsem byl třeba na Jamajce, tak jsem tam byl s kamarády, oni odjeli, s kamarády jen tak na dovolené. Jsem byl tam v apartmánu, oni odjeli, říkám, co budu dělat, ty vole, tak si přesně zapnu Tinder, já to jako moc nepoužívám, tebo teď vůbec ne, ale dřív jo. A tak jsem to zapnul a hned jsem měl kamarádku večer, hned ten den. Pokud má člověk i nějaké IQ, EQ, tak oddělí zrno od plev, takže bych chtěl v podstatě jen poukázat takových až desperoucí kontrast. Jasně, pro každého to není. Jasně, ale já věřím, že jsou třeba takovýhle jako lidi tady i v Čechách a v Evropě, co si domluví 5 schůzek, když jedou z Prahy do Brna. Protože to třeba je to umějí, nebo je to baví, já nevím, mě to právě moc zase nebaví. Ale jinak určitě, asi to je lehčí takhle v zahraničí, jako aspoň pro mě teda, já jsem, jak říkám, mě to moc nebaví. Každopádně jsem zažil takhle jako s tím Tinderem, a, nebo celkově různý srandovní věci. I nesrandovní. Ale co se týče, že bych takhle v Keni myslel, že najdu svoji jako životní lásku, tak nevím, jako. Záleží, jestli chceš, aby tě přebalafla černá mamba na hajzlu, anebo to. Ale tak ty jsi si tam asi našel, takže to ti jedině přeju. A oni jsou jako, určitě tam budou skvělí. Třeba paní byla taky úplně skvělá ženská, taky jsem ji našel na internetu vlastně. Ale jinak vlastně jsem měl hrozně kurevský štěstí, protože ty ostatní dominikánky, tam jsou hodně tady ty vztahy, že hodně Němců tam jezdí za černoškama, ale třeba i takový, nebo většinou to je tak, že jsou to prostě starší chlapi, co mají prostě prachy, všechno. No ale ženský na ně serou třeba, jo? Protože mají jenom ty prachy, nemají už asi co navíc, nebo nevím. A jezdí tam takhle, ale oni jsou schopni jim prostě platit všechno. A třeba jí ani nevidějí tu ženskou, znáte to, stejně jako posílají prachy, já nevím, těm fiktivním princům ženský, tak tady to dělají chlapi. A nebo vidějí, ale ty černošky, paní to říká, oni jsou prostě jako totál kurvy, oni prostě třeba jednou jsou jeden rok s jedním Němcem, vysosají ho, prachy, všechno, oni jim zaplatí prostě víza, vezmu je třeba tam na dovolenou, všechno, koupí jim píčoviny. A pak zase najdou dalšího Němce, nebo mezi tím jim další posílá prachy na účet, protože si s ním píšou a říkají mu věci. Ale tak tam je to celý takový posazený na hlavu, no tam jsou prostě prostitutky, třeba od 13 holky a trošku paní tam říká, tam prostě ty holky a ona, tam
14-letá holka, ona, ta má našukáno víc než ty, vole. A tak, no, takže tam je prostě, je jasný, že to je asi trošku jiná kultura než tady u nás. A co se týče Tinderu, tak prostě, já vím, že vás tady to zajímá, jak to funguje, mě to nebaví, jsou o tom různý anglický weby a takhle prostě. Jak máš balit holky a tak. A jak to funguje, v jakých zemích. A funguje to docela snadno, jako záleží jak kde. Třeba ve Venezuele, tam si nainstaluješ Tinder, napíšeš holce, ona ti napíše ahoj lásko, a druhou zprávu ti napíše máš PayPal, potřebuju prachy, třeba. A pak tam najdeš taky úplně normální, v pohodě holky. A teď jsem mi to chtěl říct, kurva, zapomněl jsem to. Každopádně jako tady o tom by někdo mohl udělat určitě zajímavý ten, buď YouTube kanál, nebo prostě web, nebo nějaký pořad, ale já to dělat nebudu. Ale tak no, určitě asi tak. Otázka do Vásku. Ahoj Vítku, jak jsi na tom s usínáním a nespavostí? Už je to lepší? Jinak si vybral krásnou modelku pro merch, palec hore, ať se daří a měj se hezky, Zdeno. Jo, tak díky moc. Tak modelka byla dobrá, myslím, že triko k ní sedlo. A kurva, jak jsem na tom s usínáním a nespavostí? Leď jsem na tom jak na houpačce, chvíli je mi dobře, chvíli je mi špatně. Občas se probudím, říkám si, že bych se zabil, že bych se třeba odpálil v drogérii. A pak si zase řeknu, že nechci, aby moje střeva byly rozházený po plenách a tak no. Je to těžký. A třeba dneska se mi nespalo úplně skvěle, nepodívejte, mám takový kulej pod očima, ale stejně jsem si řekl, že budu točit. Ale zase je to lepší, jako dřív jsem nespal třeba úplně mnohem hůř. Těžko se mi to mluví, je to hrozně intimní. Není to intimní, ale nevím prostě, ono se to fakt těžko vysvětluje, protože je to takový různý, no. Rozhodně to nemám úplně pod kontrolou, že bych byl spokojený se svým spánkem. To je pravda. A co se týče různých jako látek, na tom o tom můžu taky natočit video, jako co jsem všechno vyzkoušel. Vyzkoušel jsem asi všechno, ale... Otázky do Ásku, kdyby jich bylo málo. Jsou někde horší piva než v Anglii? A jsou místa, kde se žije neglobálně, takový ty domorodecký vesnice s klackou postavený na rybaření a tp. A zároveň tam člověk má sociální jistoty, jakože zdravotnictví nestíhne než důchodu na tak. Hele, myslím si, že takovýhle místa jsou, ale fungujou ne na bázi nějakého státu a nějakého zdravotnictví, prostě že by se tam přistěhoval teď a budou se o tebe starat. Třeba například, když jsme byli na Darienkapu v té vesnici. Tam jim sice stát nějakým stylem pomáhal, jim tam něco posílal, ale ty lidi byli jako komunita a bylo vědět, že oni se o ty starý lidi prostě starají, že ty děti jsou, tam byli jako všichni úplně v pohodě, úplně moudrý, aspoň na mě teda působilo a hrozně v pohodě. Ale jde o to, že oni v tom vyrůstají, v tom, že si navzájem ty rodiny, tam prostě je pár rodin a oni si navzájem pomáhají, prostě lovějí společně, žerou společně a taky se starají společně o ty starý. A děti tam prostě si hrajou, běhají a zároveň jsou tam soběstační, mají tam plný prales žrádla, plnou ryby, mají tam vlastní pole, kde si pěstují vlastně všechno, jenom jim tam dováželi nějakou rejži a něco, ale víceméně asi moc ne. A tam mi to fakt přišlo jako jedno prostě, teď jsem chtěl říct raj na zemi, ale to je píčovina, ale fakt takový místo, kde ještě žijou jako normálně. No. Nejlepší země podle tebe, kde je klid, pěkná příroda a fajn lidi. Hele, to se prostě nedá říct. Já když jsem přemýšlel o emigraci, tak mi se líbí Kolumbie. Ne, že bych moc věděl tam o té vládě, ale vím, že tam nejsou levičáci moc. Je tam krásně. Je tam příjemný klima. A vlastně můžeš potom tu do celé Jižní Ameriky. Další, co je zajímavý, je Mexiko. Ale tam je vedro. A taky Mexiko je taky velký, ale Mexiko se mi celkem líbí. Nevím, takových zemí prostě je spousta, ale co jsem tak přemýšlel, že hodně lidí si myslí, ty vole, přestěhuju se někam a bude to tam raj na zemi. Jenže ono se tam třeba přestěhujete a pak zjistíte, že dobrý, tak se koupete měsíc v moři a třeba vás to začne srát, jako mě se líbí tady u nás v Sudetech a to jako myslím úplně vážně. Já to tady mám rád, ta příroda je tady, ta příroda. Ty lidi prostě. Teď jsem cikánovi nedávno pomáhal roztlačovat auto. To jsou prostě takový zážitky, co jen tak nezažijete. Musíte si vážit maličkostí. Dobře, jdu dál.
Neplánuješ někdy udělat akci třeba v 15 lidech nebo tak nějakou cestu do Jižní Ameriky jako průvodce překladatel? Víš, co tím myslíš? Myslím si, že by byli zájemci, hned bych se něčeho s tebou zúčastnil. Hele, určitě bych to chtěl udělat jako i kvůli tomu, že myslím, že by to bylo přesně jako, že zajímavý takhle pro lidi. Já španělštinu teď nepoužívám, ale pohoda, když si volám s paní, tak to, ty vole, tak furt mluvím jako dobře. A já chci dělat tu Roraimu hlavně, no, jenže zatím je všechno zavřený a uvidíme, kde se to otevře. Letos asi ani hovno, asi až příští rok, nebo jako až ještě ten další rok. Ale jinak, jako kdybyste kdokoliv měl zájem, třeba skupinu víc lidí a chtěli byste ode mě udělat, to je jedno, jsem schopný zařídit Mexiko úplně, Yucatán úplně, jako samozřejmě tam je to lehký, můžete si to zařídit sami, ale pokud neumíte španělsky ani piču a tak, tak já tam mám už nějaký zázemí a prostě znám to tam. To samý Venezuelu, tam je to samozřejmě trošku divočejší, ale znám to tam kurevsky dobře oproti ostatním lidem. Ale jinak v Jižní Americe jsem byl vlastně v každý zemi, no, víceméně. A tak, no, takže to záleží, kdybyste někdo měli zájem vyloženě třeba o soukromou tu, tak jsem toho schopnej. A kdybyste měli jenom otázky, tak samozřejmě vám poradím. Napište dolů do komentářů. Kdy pojedeš zas do Kolumbie? To nevím. Co by si doporučil začínajícím feťákům jako první halucinogen? Tak jak víte, já nedoporučuji nikdy nikomu, co se týče užívání drog, nic. To je ten disclaimer. Nic nedoporučuji, ale kdybych náhodou doporučoval, tak asi LSD. Protože to je chemie a to je ono. Nevím. Asi jo. Problém je, že spoustu toho, co se prodává jako LSD, LSD není. Ale tak to už je druhá věc. A tak, no určitě bych doporučoval první se začít zabývat jako třeba se naučit dobře dýchat nebo tak. A hlavně důležitý je ten přístup k tomu užívání těm halucinogenům, velký přístup. Můžete sežrat 10 tripů a můžete sežrat půlku a budete z toho mít mnohem větší přínos a duchovní zážitek, než prostě jde o tom, hlavně jde o ten přístup k tomu užívání těch látek. Ani tak nejde o ty látky. Co si myslíš o pseudoefedrinu? Filip Mráz. Hele, myslím si nic moc dobrýho, protože já nemám rád pseudověci, já mám rád pravý, takže spíš jako normální efedrin. Plánuješ robit s průvodci lidem po Jižní Americe? Jakub Galko. Dá se najíst v Jižní Americe práce popri cestování? Gratulujem brášku k 20k tisíc. No jo, ty vole, už mám 20 tisíc. Díky. Snad někdy využijem to, ak budeš robit zájezdy do Ameriky, si borec a mám ten istý feeling pro cestování Jižnou Amerikou. No jak říkám, já bych se to i rád vyzkoušel prostě dělat průvodce, no, aby jsme zjistili, jestli jsem jako úplný kokot, nebo jen trošku kokot, nebo třeba by to bylo skvělý, jako. Třeba by se to lidem líbilo. A jestli se dá najít práce při cestování, určitě dá. Ale jo, jako hele, věřím, že třeba v Patagonii se dá najít něco, kde vyděláš nějaký prachy, jako v turismu. Pak tam je spoustu jako toho dobrovolničení, že dobrovolničíš po hostelech, to tam dělají lidi. A najdeš třeba, i když jsi jako kvalifikovaný, tak věřím, že v Brazílii a já nevím, třeba v Medellínu nebo v nějakých těch městech najdeš prostě i práci, kde dostaneš dobrý prachy. Ale jinak celkově, jelikož tam prostě platy jsou mnohem nižší než tady, jako ty průměrný nebo tak, tak to asi není úplně ideální. Ale tak jako, já myslím, že práci můžeš se načure. Já bohužel to moc rád nedělám. Kde jsi koupil tu mapu? Tuhle mapu jsem koupil na internetu. Království map. Skoro jiný obchody v Čechách jsem nenašel. Hodně se mi líbí. Jenom je tam trošku pochroumaná, ale jinak mě se líbí. Jsou tam všechny. Je tam toho hodně. Ondr. Už jsi byl v Lančkrouně? Jo, v Lančkrouně jsem byl, tyjo, na nějakém závodu. Myslím, že na kuličkových bruslích se střední školou. Nebo to byl Stochov. Na nějakým, nebo na škole v přírodě, něco takovýhleho, ty vole. Už tam jsem byl, no. Karel, kolik si toho cca zhulil denně, když jsi studoval na klasickýho zahradníkose? Já jsem na klasickýho zahradníkose nikdy nestudoval, já jsem studoval zahradnické inženýrství, respektive první bakaláře, to nevím, co bylo.
Pak jsem studoval ještě v Turecku a jako ve Slovinsku, já jsem jako hrozně, já mám dvě vysoké školy skoro, ty vole. No mám vlastně, kdybych byl jako ten, Miky Škoda, tak bych si napsal, že jsem, jak jsem říkal, BCU at ING. A ještě jsem přemýšlel, že si udělám jako doktorát, ale se runa toho. Škola života je škola života. A co se týče hulení, hele, v prváku na výšce jsme huleli hodně. A v druháku asi taky. Já jsem bydlel s takým hippíkem a on hrozně hulil. A to vždycky byla přednáška, třeba dvouhodinová. Nebo čtyřhodinová dokonce, ne dvou. Tak jsme šli do přestávku, balil brko. Učili jsme se na botaniku, balil brko. Ráno balil brko. Ráno většinou ne, to jsem na střední hulil hodně ráno. V prváku, druháku na střední jsem hulil hodně, hodně. To bylo hrozný. No a pak vlastně tady s tím a pak jsem nějak přestal, teď nekouřím vůbec trávu. A fakt jako to se těžko odhaduje, kolik jsem toho zhulil, ale docela dost, no. My jsme hulili furt, protože jsem s ním bydlel. A on když nebyl zhulenej, tak on nemohl nic dělat. On třeba přišel na chemii a šli jsme tam ráno, prostě na devátou třeba. A jemu spadla baňka a tak, a on, vy jste zhulenej nebo ožralej, vypadněte. A on, já nejsem. A já říkám, on fakt není. A ona ho vyhodila z cvičení. A nebo prostě se byl na cvičení a ptal se, nebo na přednáškách a ptal se prostě na takové otázky zajímavé. A oni všichni, ty jsi zase zhulený jak prase. A on vůbec nebyl, ne? Protože on když byl nebyl zhulený, tak byl takový trošku komplikovanější. On potřeboval být zhulený. No a tak já jsem většinou hulil s ním. Ale vlastně potom, když jsem dělal už inženýra a tohle, tak od té doby už beru jenom opravdový drogy. Nějak prostě mám za kravinu hulit nějaký špeky, být vykydlejit na gauči a prdět si do gety, do deky. Jediný, co neberu, je touhle na extáze. To první berou teplouši, to druhý foukají na dráze. Já už teď ani moc to maté nepiju, no ale teď jsem se zrovna dal. A myslím, že to bude prozatím všechno. Pokud máte další otázky, pište do komentářů. Já jsem tady to sbíral nějakou dobu delší. Tak snad jste se něco dozvěděli. A tak no. Pokud máte nějaké připomínky nebo cokoliv, co byste chtěli ještě na tomhle kanále, nebo co se vám líbí, nelíbí, napište. Já jsem tady dlouho nekecel, takže nevím, jaký to bude, ale myslím si, že to bude jako vždycky skvělý. A tak no. Možná natočím nějaký takový ty podcasty, kecání ještě jako z minulých cest, takový jako vzpomínky. Nevím. Už jsem unavený. Smekám klobouk před váma. Mějte se hezky, dejte mi srdíčko. Hlavně si dejte zvoneček a nějaký další odběry, protože jich mám málo. Ahoj, ahoj. Koukáš blbě, říkám zmrde, nečum. Simbi body, malá píčo, poteče ti keču. Nestojím, když je show, jako svarta skáču. Děvko, doufám, že nebudeš prknu, až tě skoču. Gala, gala, nekoukej se na nás. Jestli s náma chceš bejt za dobře, vyhul mi kára.